Ale ne, tady ty dveře nefungujou, sakra. Kéž by tady byl jenom nějaký způsob, jak se dostat přes tady tu stěnu. Tady to nejprá dobře, ale já se potřebuji dostat na druhou stranu. O, co je to tady? Kde se tady vzal tady to? Ježišmarja, co je tohle? Dveře 3000? OK, tak to musím odzkoušet, ty vogo, to teda nemůžu tady ani váhat a jít rovnou do toho, no, tady to jsou pěkný dveře, hele, takovýhle jsem si představoval asi na druhé straně, no, to je nádhera, co je to tady? Počkat, možná se ptáte, co tohle je, proč se tady to sakra točí a jestli tady to je vůbec Minecraft, prozradím vám, tady to je Minecraft a tady to se tady opravdu točí, tady to je jenom jeden Minecraft mod, který se jmenuje Create a to je ten nejlepší mod, který jsem kdy viděl, jako, protože tady ten mod popírá úplně všechny fyzické zákony Minecraftu, jako ty bloky se tady točejí, podívejte se na to, co tohle je? Tady to je prostě hodně zajímavý mod, který jsem nikdy jinde neviděl, žádný velký youtuber o tom netočil video. Takže tady to bude zajímavý, hele, už nebudu zdržovat, jdeme na to. Tady ten mod je spíš takový technický, hele, když se na to tady podíváme, tak tady jsou různý takovýhle nějaký kola, nějaký trubky. Ale to není důležitý tady pro tady to video, protože tady ten mod je taky úplně výborný na parkour, jak vám ukážu za chvíli. Ale prostě bloky se tady můžou točit jako různýma způsobama takhle, nebo takhle, já na tom můžu stát, ale můžu na tom běžet, jako kdyby to bylo nějaký, nevím co. Tak můžu tomu i přidat rychlost, kdyby mě nestačila tady ta rychlost, tak to prostě můžu roztočit pořádně. Tak, na 200. OK, no tak dobrá, hele. To zase snížíme radši, aby se tady náhodou něco nestalo. Takže hele, začneme tím, že vám tady ukážu takový menší atrakce, který jsem tady připravil, abych ten mod vám mohl vysvětlit tak trošku. Tady tomu já říkám kolotoč, atrakce číslo 1. To se točí docela rychle, jak vidíte, ty vogo. To vypadá docela nebezpečně, takhle když se k tomu přiblížím. Můžu skočit takhle dovnitř, prosím, musím se trefit, no to je docela těžký. Tak, takhle jsem veprostřed, hele, je to pohoda, skoro vůbec se netočím, když jsem veprostřed. Tak, ale když si stoupnu na kraj, pokud víte, jak funguje fyzika, ostředivá síla nebo něco takového, tak sledujte, hele, teďka se budu točit docela rychle. OK. Takhle prostě brutálně rychle se tady čepá, nebo tady z toho mě je špatně. Já tady i lítám, já prostě nestojím ani na tom, já to je tak rychlý, že prostě jsem před tím dřevem a pořád tady stojím, tak můžu se trošku pohybovat, no, OK, už jsem spadnul, ale to nevadí, hele, můžu se taky postavit tam takhle třeba na kraji, tak tam se točím trošku míně, ale taky se točím, hele, no hele, už jdu z toho radši pryč, mě tady to nebylo špatně. Jdeme tady na ukázku číslo 2, tady to je vlak, tady tomu říkám, jo, jako spíš takový vagon ze dřeva jenom, nechtělo jsem vystavit nějakou plnou lokomotivu, ale takhle prostě do toho můžu nasednout, hele, jedu po kolejích, stojím na těch blocích, prostě mě to veze, můžu si tady takhle nasednout na nějakou stoličku, že jo, nice, můžu takhle, pak tady můžu vystoupit, nice, a to je všechno. Ty bloky prostě takhle tady jedou po kolejích. Tady ten mod prostě porušuje úplně všechny zákony Minecraftu a je to tak dobrý, jako. Máme tady i třetí věc, teda tady tomu já říkám pás. To je normálně, jako v tom modu to má být určený na takhle nějaký přenos itemů. Ale to tady pro mě není důležitý, tady to teďka je běžecký pás, takže na to je můžu takhle naskočit a běžet. Nikam se nepohnu, v podstatě jenom běžím na místě. Tak, můžu tomu zvětšit rychlost, takže to ani neuběhnu. 256. Tak na to skočím a už jedu pryč. OK, tam nemám šanci. Ale to není tak zajímavý, hele, tady máme něco mnohem lepšího. Ukázka číslo 4, mlýnský kolo, tady to je hodně dobrý. Tak jo. Hop, naskočím takhle na to dřevo, tak mě to vyveze nahoru a teďka můžu skočit dolů. Teďka, když bych na to takhle naskočil, tak se na to můžu trošku udržet, když půjdu správně. Yes, OK, teď jsem nahoře. Takhle, když budu, OK, už jsem spadoval, dobrý, zase jsem se zachytil. Když budu správně obcházet ty bloky, hele, tak prostě můžu se udržet prostě na vrcholu tak, abych nesklouznul, OK. Ale je to těžký, jako. Ale jak vidíte, tak tady by se dalo dělat tolik překáček na parkour, jako nespočet. Tady to bude parkour v roce 2030. Jak jsem říkal, hele, tady jsem se připravil celou parkour mapu, kterou já jsem tady sám postavil. Sám si ji tady pečlivě udělal. Perfektně, aby tady byly všechny nejrůznější překážky. A teď vám ji ukážu, protože parkour tady s tím je neuvěřitelný, tady s tím modem, jako tady budoucnost parkouru, já vám zaručuju, že prostě tady s tím se budou dělat parkour mapy, věřte mi, sledujte tady parkour, máme tady level 1, tady se nám takhle točí takhle nějaký takovýhle rameno, tam musím nastoupit a svých se takhle až sem, tady ale máme level 2, tady to je točící parkourová věž, takhle se to točí a tam je v tom normální parkour, ale když se to točí, tak je to o hodně těžší, věřte mi, to vidíte tady. Level 3, možná jeden z nejtěžších, který tady máme. Takhle tady jezdí vozejček, tady je jumbus, že se tím jsem měl začít asi. Ten já si vypiju, takhle tady budu muset přeskočit překážky a zároveň se udržet takhle tady na tom vozejčku. Takhle tady jet až do konce a pak takhle tady vystoupit. Tady máme level 4, a to ani nevím, jak bych pojmenoval. Hele, tady se musí udělat takovýhle skok, takhle sem se to musí správně načasovat a pak takhle tady z toho se musím zachytit takhle o to rameno, aby mě to vyzvedlo nahoru a pak takhle sem. Tady máme level číslo 5, to je tomu říkám kolotoč, tady to je 100% a hodně, tady to se nedá ani načasovat. Prostě musíte někdy skočit
to doufat, že se dostanete dovnitř. Okay? A tady poslední level. Tady máme otáčící se válec s takovýhlema plošinama, po kterých musím skákat. A pak takhle až jsem do cíle. Tohle to prostě vypadá tak prokletě, ale pane bože. Ukážu vám to, jak se to dělá. Ok, musím tady na to nasednout. Hop, dobrý. Tak vyskočit z toho. Nice. Tak parkour, že? Teďka musím trefit ten vchod. To musím načasovat, pojď. Ok, nice. Že bych to dal bez chyby, ten parkour tady vevnitř, to je těžký. Protože teďka, když já nehejbu myší, tak prostě já se točím. A je těžký, nemůžu prostě jenom skočit. Musím prostě tou myší teďka táhnout doleva, abych udržoval ten správný úhel. No dobrý, prostě pořád musím hejbat myší doleva. Ono to na videu možná nevypadá tak těžce. Na videu to popravdě vypadá normálně, ale když jsem tady to dělal poprvé, tak to bylo hrozně těžký. Tak, to jsem zvládnul, to byla docela pohoda. Ale tady to. Takže dám si tady jump boost. Tak pojď, chytím to. Pojď, nice. OK, pěkně, přeskočit. Že bych to dal celý bez chyby ten parkour. OK, tady musím naskočit na to, přijít to, přeskočit to až sem. Nice. Takže tady si dám mlíko a jdem na další překážku. Nezastavujeme, ale jedu to bez jediný chyby. OK, tady musím dát normální skok. Pojď, nice, OK. Teďka to zase znovu načasovat, to mě to vyzvedlo nahoru. Jako teď, pojď. Ne, nebylo to dost. Tak jo, pojď, soustřední na max. Nice, teďka to nesmím uspěchat a skočit to včas. Tak jo, pojď. Pojď, nice, a jsem tady. Ty vogo, kolotoč smrti, pane bože, tady to je docela těžký. Nesmím se zastavit, jeden prostě skočím. A dobrý, jsem vevnitř, nice. Tak jo, pane bože, jak mám jít ven? Jak mám jít ven? Běž, já se nehýbu, já běžím dokola jenom. Já potřebuji dopředu. Tak okay, co když skočím? Tak až tam bude tady ten kraj, tak skočím, yes. Ty vogo, teď jsem zvládl úplně perfektně. Byl výborný. Tak mám tady poslední level, točící se válec. Pane bože, ty to nesmím pokazit. Pojď. A musím skákat takhle po těch plošinách. Oni se točej. OK. Nice, ježišmarja, to dám na první pokus. Hop, hop, a do cíle, yes. Nice, zvládnul jsem to. Oh. To bylo dobrý, hele, to se povedlo. To byl pěkný parkour, to byla taková ukázka tady z toho parkouru, tady s tím módem. Ale teďka vrchol večera, jak se říká, hele, pozvu si sem pár hráčů tady na ten server, tajně jim pošlu tady ten mod, aby si ho nainstalovali, nějak ho přejmenuju a řeknu jim, že něco testuju, aby nic nečekali, se sem napojej, takhle tady nic neuvidějí, hele, a pak jim najednou odhalím tady ten parkour, že se tady ty bloky hejbou, jaká to bude jejich reakce na to. To bude docela zajímavý, a jestli ten parkour dokážu přeskákat, když na tom módu ještě nikdy předtím nehráli. To jsem zvědavý, hele. Tak jo, hele, mám tady 10 hráčů. Je to jenom pár, abyste na tom parkouru nějak nemačkali. Ale schválně, zkusíme to. Tak, ok, já jim to takhle tady zničím. Nice. A můžeme se na to podívat tady na to. What the fuck? Hráči jsou trošku překvapený. Pustím je ven, hele. Tak, naběžte. Tak, tady to chci vidět. Ok. On to vůbec netrefil. Dobrý, tady má žebřík. Tak o, dva tu dali, dám všem resistance, už je někdo tady v té parkourové věži, ne, nikdo tam není. Oni to nedávají, musíš takhle do toho vchodu, pojď dá to, rally.cz, hele. Pojď, o, o, jo dobrý, je vevnitř, pěkně. Dostal se dovnitř, tady dva týpci jednou. Pane bože, to vypadá tak dobře. Tak jo, kdo tam bude první, ty vogo. O, o, tady skáču, pane bože, tady jim nejde, tady to je hrozně těžký, tady ta věž. A moje hlava. Ok, už je někdo nahoře. Rally.cz, hele, zatím ve vedení. Tady jsem to musel trošku upravit, to by nemusel mít ten jump boost. What the fuck, to je nějak těžký. Skákejte, hop. Pojď na to, pane bože, ten to nedá. Ok, já už jde dolů. Nice. Tak mě tady jdou ještě nějaký tady ty pod té věži. Nice, už jsou tady dva. O, o, ten to nedal, pane bože, tady to je hrozně těžký. Tady na to musíte být několik pokusů. Mě pojďte další dva tady skáčou, už tady jich máme docela dost. Ty vogo, tady ty jedou teďka všichni najednou. Ok, tady ten vystr jede. Pojď, o, ne. A dobrý, oni se nevěří, oni jedou postupně. Ty vogo, srabové, se to bojej. Teďka můžu jít pěkně dlouho, ty vogo, tři tam jedou. Tady ty vogo, pěkně všechno najednou. Nice, tady to je docela těžký, hele. Tak dobrý, to proskočil. Pojď, ale nikdo tady z těch hráčů ten mod s ním nikdy nehrál. Pojď, uuu, ten byl blízko, ty vogo, jim to tady udělám jednodušší, ty vogo. Ty hráči, jak to hrajou poprvé, tak to nemají taky jednoduchý. Pojď, Rizrik, se kdo tam bude první, o, ten to dal. Ty vogo, tady to musím trošku zpomalit, hele. To trošku zpomalím, na 32. On vypad. To je nějaké rychlé, ne? Tady to už, tady jsou tři teďka. Pojďte, o, Rizrik, se ty nahoře. Pěkně, ty vogo, tady to nemůžu načasovat. O, že by to dal, že by byl první, ty vogo, rotující se válec. Ale ne, kámo, takhle na to nemůžeš skočit, musíš na ty plošiny. To nedáš, ne. Teď musíš dolů, ne, takhle to nejde. Pěkně, Rydlice, že by to dal, pěkně už tady skáčou. Ale ne, ty vogo, tady to je těžký, oni to nedávají. Pane bože, to vypadá tak divně. Tady z toho pohledu, že by to dal, pojď. O, a je v cíli. Rydlice, že je tady první. Nice, tady ještě další jsou zdržený, tady to je pro mě hrozně těžký. No, takže to jsme otestovali tady ten skvělý mod na parkour, hele. Pokud byste chtěli, abych tady s tím modem udělal něco dalšího, protože tady s tím by to šlo udělat tolik, jako. Třeba i ve stavění by se to dalo možná nějak použít. Tak mi dejte vědět, hele. Dejte like taky, když už se to dokoukali takhle do konce, tak by to bylo vážně dobrý. Uvidíme se příště a naschledanou.